Čau, já jsem Petr. Já jsem Roman, ahoj. A my vás vítáme u dalšího hokejového videa. Tentokrát už by to měl být 7. díl. Je to brutální, už jich je hodně. Mimochodem, mega moc děkujeme za všechny ohlasy na ty minulý díly. Jsou fakt skvělý, moc si toho vážíme. No a dneska tady máme takový další klasický trénink tady v Holoubkově. A já to nebudu okecávat standardně. Pojďme něco dělat. Jdeme na to. Na zahřátí, aby jsme se zahřáli. Takhle si chytneš ten mantinel, uděláš klasický Včko, hlava dopředu, já si tě tam sednu. A budem se přetlačit. Ne, ty mě budeš tlačit tam té bráně, pak to musíš chytnout, zabrzdit, přejet si a zase jdeš rychle zpátky. Dobrá práce, jsme zahřátý, můžeme jít na první cvičení. Já nejsem zahřátý, tyvo, já jsem přehřátý už. Ty máš hokejku, tady máš klacek. Koukej se, jo, vem si pokud má na hokejku, takže tady vystartuješ, skáčeš do vzad, jedeš, dostáváš do ruky, hážeš na hokejku, ale hop, posuneš a střelba. A brzda v bráně. Pojď si něco zkusit, no. První věc je, teď to tady vysvětlím pro hokejisty a diváky, že rozjedu se, skáču do jízdy vzad a rovnou to tělo nastavuju dopředu, abych ten puk dostával do jízdy. Jasný? Chápu. Tak a tady teďka pro tebe, Pedro, koukám, zase koukám, odpočíváš. Já koukám. Jo? Tady vlastně, jak jdeš po tom mantelu, tak to tělo máš nastavený, že tam skutečně chápu, jedeš. Chápu, a pak to stavu. Obránce přesvědčuješ, že jedeš po mantinu. A v tu chvíli ty děláš rovnou tohle a jdeš do něj. Ne, ten puk musí jít sem a tady si to posuneš a tady pak zakončuješ. Jo, zase to je ta střelba z toho jednoho dotyku. Musí to být efektivní. Jasný? Jo. Tak můžeme pokračovat. Tyhle, mně se ještě nestalo, že by mi někdo během tréninku normálně takhle odešel a šel si sednout. Jo. Ty jsi normálně první hráč, který se mi normálně z tréninku sebral a šel si sednout bez mýho svolení, že si můžeš jít sednout. Jo, tyve, tak mám průser. No tak co mám dělat, 10 kliků? No 10 kliků určitě. Sorry, trenére. Výborný, děkuju za omluvu. Já jako jsem myslel, že to ukazuješ lidem. Víš, že jsi říkal, že to ukážeš do videa lidem a no jo, ale tak jsem si myslel, že si můžu jít sednout. Ne. Dobře. Hele, tady, koukej se jo, když skočíš a ty už skáčeš dobře, první věc. Skočit do bogny a tady už začít bruslit a vytočit se dopředu a přijímáš ten kotouč. Jo? Pak by to bylo úplně o něčem jiným. Má před zápasem, tak prohrál v piškvorkách před tréninkem, tak teď kon. Ty vole. ještě prohraje jednu i po tréninku pravděpodobně. A počkej, co dáme soutěž tady. Já si to spravím chuť, to se neboj. Teďka se naučíme pracovat Pedro u mantinelu. A bude to jak z pozice bránícího, tak z pozice útočícího. Tak první věc, která je, že vždycky musíme tady pracovat tou hokejkou a furt ho otravovat, jasný? Další věc je, počkej zastav, že si pomáháme strkat sem do těch buků a furt nám pracuje ta hokejka, jo? A tady tě furt to budu otravovat. Pak, jak tě vlastně mám u toho mantelu, jestli půjdeš píš? Jo. Jo, tak já si tě tam natlačím a už dávám to koleno sem
všímám si toho puku, kde je, a tady, abych se vlastně od toho mantinelu dostal, tak když ten puk tady mám a vidím ho a máš roztáhlý nohy, tak já si na něj takhle stoupnu špičkou a normálně se ho takhle vytáhnu a jo, můžu odjet. Takže ty začneš teďka bránit, já ti to budu tady různě se manipulovat, jo, budeš pracovat hokejkou, jo, pak mě přirazíš na mantinel, dáváš tu nohu a to koleno mezi moje nohy a snaží se ten puk vydolovat. Jo. Buď si na to šlápneš, nebo mu rozkopneš nohy podle toho, co udělám, a snaží se to si přihrát na hokejku. A já jsem teda, ty jsi u mantinelu, jo? Já jsem u mantinelu teďka, OK? Jo. A dej si dostaň do toho mantinelu. Dej si tu hokejku nahoru, dej si tu hokejku nahoru. Nahoru, nahoru. Tak a odraž se. Pojď, hop. Tak a hraj. Hej, pojď a už vyjeď a dej gola. Dobře, teď si to zkusíš z té pozice, tam jak jsem byl já. Budeš pracovat, já tě budu otravovat. Jakmile tě dám na mantinel, tak že tam, ti přirazím, tak se ho snažím tam udržet. Ne. Ty se právě koukáš kolem a snažíš se na to stoupnout, ale má ten puk odehrát. Někam. Jo, to znamená tohle, jo, pracuješ, já tě přirazím, ty se na to stoupneš, už se koukneš. A třeba před brénem. A snažíš se to někam nahrát, jo. A pojď, hop, stoupni si na to, to je ono, pojď a odehraj to. Výborně. Viděl jsi tam? Moc ne, viď? Ne, já jsem chtěl před bránu, už jsem se takhle, dobře, ale okay, jako nepodíval jsem se, rozlít jsem se tady, no, tady za bránou jsem neviděl. Dobře. Hele, já jsem to udělal tak, že tady jsem neviděl hráče prostě. A věděl jsem, že můj spoluhráč musí být prostě někde tady. Jo, to je právě tohle, tohle je rychlý uvolnění od mantinelu, kdy vlastně, proč se tam prostě budu prát, proč to budu zdržovat tu hru. Jo. To je zbytečný, samozřejmě zdržuju hru, zastavu, kdy vedu 3-2 a je minuta do konce, jo. My jsme s Karlem tak sehraný, že já ani ho nemusím vidět. A on už, a já on vím, už tam já je. Vím, já ho tam cítím, že tam prostě je, víš, to už je prostě, jak spoluhrajeme léto. Hezky, dobře. Hezky. Puk stál, viď? Hezky, ale dobře. Zase, jako obvykle, hrajeme soutěž. Yes, Pedro, ty mám rád. Těší se? Jo. Já taky, já jsem soutěživej, takže... Já taky. Můžeme na to, takže... soutěž je taková, že tady máme 5 puků. Tady máme černou barvu, modrou, žlutou, oranžovou, červenou. Tak a soutěž je v tom, že vlastně každý ten puk má svoji hodnotu. Jasně. To znamená, že černá je jeden bazén, modrá jsou 2, žlutá 3, oranžová 4 a červená je 5 bazénů. A červenou nechceš takže, minout, ty vole. Když to trefíš, jedu já. Když to netrefíš, jedeš ty. Vždycky si můžeš vybrat vlastně tu hodnotu, kterou si věříš, že trefíš. Rozumím. Jo? Tak jo. Takže můžeš začínat, nebo? Raz, dva, tři, teď. Yes. Takže kdo začíná? Já, ty začínáš, jo? Nebo já nechám začínat. Ne, tak si můžeš vybrat. No jasně. Ty vole. Ne. Co jsi dělal srandu, že beru červený. Tak jedeš jeden bazén, pojď. Ty krásně. Jdeš za jenom jeden. Dobře. Měl jsem vzít zpátky ten puk. Tak, já si jinou než červenou brát nebudu. Jo! První ráno, kapitáno! A pět a makej! Pět jdeš, pojď! Zaber! Pojď, dělej, přidej! Hezky.
vole, tučka! Takové, koukej, ta jistota. Ne, vůbec. Takové tyčka zase. Počkej, ale viděli, viděl jsi tu střelbu. Krásný. To bylo neskutečná. Tak nemohu si dát ještě jeden pokus? Ne. Tyhle spojnice. Jsem to udělal sáně na video. Roman chtěl, abych bruslil. Poslední věc dnešního tréninku je hra, jmenuje se to Ringo, nebo já tomu říkám normálně, klasicky po česku kroužek. Jo, tak začínáme tady v rohu na malém prostoru, kde já budu tady, Pedro bude tam, prosím tě, u mantinelu. U mantinelu na malém prostoru s osobníma soubojema, jo. Jo, a tak dále a tak dále. Kdo vybojuje po těch 15 vteřinách kroužek, dává gol přilepením kroužku na pneumatiku, takže přilepit. Kdo přilepí, má bod. Že nesmím z dálky. A nesmíš vystřelit, jo? Přilepenej byl, byl. Bylo. Byl. Ty vole. Viděl jsem to. Ty vole! Ne! Jo! Jedna! Já ti teďka ukážu, o co půjde, jo? Protože to bude finálová hra. Tak mám tady další pneumatiku a mám tady připravený gumu. Jo, tahací. To znamená, že teďka hrajeme poslední hru. Kdo prohraje, tak bude toho druhého muset tahat v té gumě a udělat s ním aspoň jeden bazén. Jasný? Do prdele! Jo! Tyba, to jsem se tady rozválel. Normálně jsem ztratil stabilitu. Tak jsi připravenej. Nepraskne to? To nepraskne. A tam a zpátky? Nejenom tam. Tam a zpátky. No jak chceš, hele. No nechci, ale přijde mi to fairway trest. Dobře, tak jo. Tak můžeme? Jo. Tak jdeme. Ty kámo! Přetočení, vole! Teď máme MMA, ty vole. Nejde, nesmí do gardu, ty vole. Do prdele! Ale já ti děkuju. Já dík. Tak. Bylo by to. Sice jsem všechno, úplně všechno, ale to tady je všechno. Kromě těch pišpůrků prohrál. Ale jinak to bylo dobrý.
Normálně super trénink. Jsi fakt frajer, jako lidi. Já vím, že si občas myslíte, že to je jako jednoduchý, nebo že to je strašná sranda. Ale sedmý trénink a takhle prostě se zlepšovat a vidět ten posun a to, jak prostě Pedro chce, mně se to strašně líbí vždycky. Mám rád tady ty jako fyzicky náročné tréninky, já, mě to je jakoby příjemný, že jako to makání, já to mám hrozně rád, že mi to pak přijde mi to, že mi, že jakoby, ne, prostě my ski is good, prepared, the weather is good, zkusit šušen, prostě nevyšlo to. Chtěl jsem říct, že spousta lidí tam píše v komentářích, že se neučíme základy a tak. Já už jsem nějaký pidi-midi základy jako měl, pár tréninků. A hlavně ty videa se snažíme dělat nejenom jako proto, abych já se zlepšoval, ale i aby i vás to bavilo, aby to třeba inspirovalo i někoho, kdo je na tom líp než já v tom hokeji. Takže proto tady děláme tady ty cvičení a proto to je tak, jak to je. Že sice někdy je to pro mě těžký, ale mě to nevadí a primárně se ty videa snažíme dělat tak, aby to bavilo vás, což doufáme, že baví. Jestli jo, tak určitě nezapomeňte dát palec, odběr, link na Romanův Instagram máte dole v popisku. No a my se vidíme příště a příště snad budeme trénovat s mýma dvěma klukama, tak uvidíme, jestli to povede. Romča, díky moc za trénink, bylo to super, děkuji. Mějte se a vidíme se příště. Čau. Ahoj, ahoj. Teď bych tě porazil s tím kroužkem. Podle mě. Teď. Teď tě už porazil. Počkej, myslíš to vážně? Na 100%, ty vole. Já si myslím, že bychom měli končit radši. Tak končíme.